Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Já vás zdravím, Kozorozi, tady je Radžníš a vítám vás u vašeho čtení. Já než začnu, tak vylosuju špalíčky pro tento výklad. Pokud by někdo měl zájem pro hlubší práci se špalíčky, nezapomeňte, že vzniknul roční online seminář Rok se špalíčky. Je právě teď do něj možné vstoupit. Tak mrkněte do e-shopu. Tady pokud někoho osloví, dá se s nimi krásně rok pracovat. Zajímavý kurz. No a já už si zamíchám karty jak nahoře, tak dole. Podíváme se, co vás čeká v měsíci březnu 2018. Kozorozi. Březnu 2018. Ještě chvilinku budu míchat, cítím, že mám. A jdeme na to. Takže do měsíce března vstupujete hodně pod vlivem osudu. Máme tady kartu sudičky. Když se podíváme, s čím budete z měsíce března vystupovat, tak je to volba. Budete konat nějakou volbu. Mezitím nám vprostřed leží karta krásy a krása bude něco, co určí vlastně běh událostí. Budete tedy se rozhodovat na základě své rezonance s jednotlivými věcmi. To, co budete nejméně tak nějak vnímat, bude energie jezera, energie meditativní. To, co vás bude nejvíce podporovat, bude pocit viny, ku podivu. Vina bude vaším hnacím motorem. Co zanecháte za sebou, bude síla, která působí. To znamená, i když tady máme osud, i když tady je nějaká síla, která vás přesahuje, tak vy ji necháváte za sebou. Nechcete se touto silou už dále zaobírat. Chcete jít podle svého rácia, protože tady máme myšlenky, které nahrazují energii Boha, který dí. Uprostřed, když si to tak vezmeme, to, co je velmi těžké pro ten život, pro vás je přijetí. V tom březnu budete hodně konfrontováni
s přijetím druhých lidí, s přijetím druhých lidí vás, je docela dost možné, že v měsíci březnu budete zažívat protipol. Protipol toho, co jste doposud vy sami žili a produkovali za energii. Pokud tam bude více přijetí, tak potom můžete očekávat, že i to přijetí získáte. Pokud tam bylo více odsuzování, více povrchnosti, tak i té se vám nějakým způsobem dostane. Ale pozor, není to v té úplně samé rovině. Vy, abyste pochopili, že tam není dostatek přijetí, to dostanete jak na talíři, co znamená, líbíš se mi, nejsi můj typ, jsi vošklivá, jsi taková. Dostanete to úplně jak na talíři, abyste pochopili, že vy někde děláte to samé, ale skrytě. No a pokud to tam není, pokud tam není u vás ono odsuzování a povrchnost, tak pak dostanete zase úplně opačnou energii, takovou, že si řeknete, jestli to je vůbec možné, že ten člověk mě vnímá takhle, až budete zpochybňovat svou krásu, své božské tělo a potřebujete v tom najít jakousi rovnováhu. Když se podíváme na to, co nad vámi stojí, tak to máme kartu Útes. A Útes představuje opět krásu, ale pro změnu svůdnou. Je tady zajímavá kombinace. Setkává se nám tady bohyně hojnosti, jednoduše řečeno, a řekněme nějaká atletická bohyně, třeba, já nevím, napadá mě teď Athéna, jo? Která je krásná svou útlostí, štíhlostí, pružností. A tady máme božské tělo, které může být jakékoliv. Je to v podstatě setkání energií, která obdivuje jedna druhou a ta jedna nevěří, že si obdiv zaslouží. Ta jedna tomu nevěří. Vyvolává to v ní mraky pochybností. Jak je možné, že bych se mohl tomuhle, téhle líbit? A na druhou stranu, pro některé z vás tu bude hodně silná zkouška ega, protože někdo vám řekne něco velmi silného, něco na způsob, tyjo, ty se mi líbíš, tebe bych obsadil do filmu. A v tom je svůdná krása a je v tom i určité možné nebezpečí. Nebezpečí v tom, že podlehnete lichotkám, protože stejně tak, jakou měrou tu máme to přijetí, tak stejnou měrou je tu odsuzování. A vy budete muset být hodně obezřetní v tom, abyste rozlišili, co je myšleno upřímně a co je myšleno falešně. A proč? My máme tady kartu porady, která hovoří o protlačení se do přízně. To znamená, někdo se někomu snaží protlačit do přízně. Já potřebuji udělat poradu sám se sebou. Hořekování, které tady je, představuje také v podstatě převalování se v posteli celou noc a hořekováním nad tím, že nevím, co mám s tou věcí udělat. Plně mě ničí, že mi někdo řekl, že jsem krásný, krásná. Nenechá mě to spát, protože tyjo, on prostě chce, on mě chce. Ale jsou tady i jiné motivy, které tady působí. A zdá se, že v této lince je potřeba důležité rozlišit dvě věci. První, není nic špatného na tom, že vám někdo řekne, že je krásný. A druhý, co do toho někdo ještě implementuje.
A když to rozdělíte, tak si uvědomíte, že to je nějakým způsobem spojené. A jde to jednoznačně oddělit. To oddělení tomu brání mraky pochybností. Zdá se, že to je nějaká lekce, kterou máte projít. Závoj natka v krevním řečiště, říká karta porady. Je to jako taková rybka, která vám plave ve vašich žilách a která neustále čistí to, co vy tady řešíte. A zároveň mi tady chodí i upozornění, pokud by toto bylo o sexuálním spojení, abyste si dávali pozor na pohlavní nemoci. Potom by závoj natka znamenala, že zneužívám svoje tělo a získávám tím nemoc. Matčina prsa a vina. Leží vlastně hned vedle karty útes. Matčina prsa mi říkají, že potřebují nějakou výživu. Tu výživu si teď už v dospělosti musím dát sám. A je to nějakým způsobem řešení. Řešení mých pochybností, které mám sám o sobě a o své kráse. Černý strom ověšený zlatem, opilý muž myslí na pití. To jsou další věty z této karty. Opilý muž myslí na pití předznamenává, že něco opojilo moji mysl, možná nějaká drobná pochvala. Já tady stále hovořím o kráse a o vztahu, ale ono může jít o nějakou pochvalu v práci, ku příkladu. To nemusí být vždycky myšleno čistě jenom na vztah. A když se dívám sem, vidím tady uzdravení, že celé toto je důležité uzdravit. Ale já to šoupu do té minulosti, já se tím nechci zaobírat. Možná bych měl dát pozornost tam, kam té pozornosti dávám málo. Uvědomit si, že strmý břeh vede k útesu. A že ve mně se něco také rodí. Je velmi zajímavé, že tato linie hovoří čistě o průniku božské energie do fyzického těla. Mám tady spojení, propojenost duší, které hledám, které chci a implementuji to potom do každého vztahu, který mě potká. Z každého vztahu dělám vztah, který je hlubokým spojením, propojením duší a ve skutečnosti není. Propojenost duší, boží vůle, sestup ducha do hmoty. Měl bych udělat spojení s tím, co mě přesahuje, se svým božstvím, když už ničím jiným. Měl bych se spojit sám se sebou, se svým životem, se svou trasou, řekněme. A teprve pak můžu dojít k něčemu, jako je souputnictví, protože i v něm si budu uvědomovat své osamocení. Ale nebude to o tom, že z toho dělám něco velmi osudového, něco velmi slibného. Ne. Jsem osamocený, jsem spojený se svým božstvím, prostupuje mě duch, se kterým mám uzavřené partnerství, oceňuji svoji krásu, vyživuji se a zbytečně se neopájím nějakou bláznivou myšlenkou,
Černý strom ověšený zlatem mi říká, najdi si malý šperk, který si pověsíš na krk a který ti pomůže připomínat si tuhle myšlenku. Pak se vše vyjasní. Pak ty myšlenky budou čisté. Je velmi zajímavý závěr těchto karet. Převažuje tady modrá a růžová barva, hodně komunikace, hodně srdce a přijde mi tam i taková jásavá radost. Když se podíváme na špalíčky, máme tady váhu, která odkazuje k tomu, že záleží na tom, na kterou váhu vy přidáte závaží a zároveň váha odkazuje i k fyzickému tělu. Úzkost je něco, co ve mně vyvolává celá tato situace a děti jako radost, děti jako zodpovědnost a pozor, zárodek, sestup ducha do hmoty může také představovat otěhotnění, které může být nechtěné a může být s někým, s kým jsem si myslel, že je ten osudový, přičemž je to jenom iluze. Tak, takhle se vyjevily karty v měsíčním siderickém čtení pro kozorohy, no a já se budu těšit na vás příští měsíc v siderickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Patrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla, Kantorová, Iva, Klenková, Adriana, Kolínová, Marie, Křivánek, Jiří, Kucková, Eva, Mozéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana, Pisatová, Petra, Razimová, Lucie, Rozlňová, Ilona, Šaferová, Ivana, Slavíková, Zdeňka, Svítící, Beruše, Vachulová, Jana, Berlichová, Hana, Vlková, Petra, Zouharová, Marie, Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.